už odvalilo Hafojářin, kdy vegetil kdesi v Negróni jeden malej šropál, který mu houkali kvouk. Měl těžký fedry, staral se o svý švice a bradry, celkem jich bylo 11 faganů. Vždycky sněl o tým, že jednoho bude vychlmaný. Jeho lebenstorka se začala šrajpčit jednoho betálního dne, kdy zoncna fest rumplovala. Ale o tomto náš film nebude. Kde si mezi Portským a Gruzíňákem leží malé, ale špicové štatl, Brnisko. Je natřískaný betelnýma cajkama, hlavně je to tam samá superbóda. Dominátorem tohoto hysterického štatlu je novodurový kšeft s dvěma štoky, který mu fetingři a duchný Hokajo Lidl. Brincel neznajo konopci a hajfiska jenom kvůli bodám, ale i z toho důvodu, že je to tam samé zelené plac. Zumbajšpil, Augec, Kajzec, Špilas, Prígl. Jedna oltecová storka praví, že všechna vasrůvka v Brnísku valí do obrcimry pod štatlem, kde se rozhýcuje a pak se zase šourá nahoru skrzevá dopravní cedule. A teď víš, miráci, co chcete z Gomnor dál? Top cajky, který můžete upachčit v Brinclu? Nebo štatl čura medáni? Kdo je pro top desinu? Pazory nahoru, fofrem! A kdo chce plotňácky flínaře? OK, fertých. Hrnem na to. Brnisko je nacvakaný hašišákama. Ty co se točíš, kurva? Co? Dobrý den, slyšeli jsme, že v Brně je velmi dobrá infrastruktura MHD. Můžete nám k tomu říct něco víc? Já MHD? Nie, nikdy. Do školy chodím radši autem. Bojím se místních mag... Dobrý den, máte chvilku? Omlouvám se, vůbec nemám. Máte rád něco na Brně? Možná se Brně rád koukám na hvězdy, ale nezlobte se, fakt nemám čas. Mějte se, nastavím. Hvězdy jsou jak sedmi krásky nad Brnem. Dobrou noc, má milá dobrou noc. V ulicích jak na paloučku stříbrné. Dobrou noc, má milá chci ti dát. Celým štatlem rychní čechr. Škopek glgajo všecky generace. Od malých fóglů přes zrumplovaný kořeně až po starý Perzi. Slyšel jsem storku, že Brnisko funguje jako perpetuum debile. Sokolici fachčí na olteců v pivecu, potom do sebe lámajou hrnce, díky čemu jsou z nich vazbičí a můžou ufachčit další bahnízka. Důkazem toho je neustále štingec, které se táhne z pivecu. Brincl gómajou štatlaři i lonťáci z celé hródy taky díky chálce. Špizu, jak si tlačí ten tvrdý giňál do štricle, to je makěš! Brno je zichrbetálné štatle, úplný živák. Všude jsou nadupaní študentíc, i na každém rohu je nějaké komedoš a i mrvé rezrichtované šmrdlá lista. Tak dovolte na škopek. Jsem ti hokal, že to bude šaškec.